Představa majitele motocyklu značky Harley Davidson jasná. Obrovský chlap s tetováním v kožené vestě a nejlépe s pořádným plnovousem. A přesně takové klišé chce výrobce amerických motocyklů bourat. Třeba letošní novinkou nazvanou Street Rod. Jak je z designu jasné, tahleta motorka má lákat hlavně mladé jezdce, na které se značka Harley Davidson zaměřuje čím dál tím častěji. Kompaktní rozměry jsou ideální na cestování ve městě. No a za těmito rovnými řidítky se člověk cítí jako v nějaké pořádné retro mašině, jenže retro to není, jak vidíte z designu, je docela moderní. Mladé lidi, kteří dosud o Harley Davidson ani neuvažovali, bude lákat také cenou. Začíná na částce 215 000 korun, což znamená, že jde o druhý nejlevnější model značky. Na druhou stranu je to na něm trošku vidět. Ačkoliv to z dálky nevypadá, některé detaily jsou trošičku laciné, třeba tady ty plasty kolem řidítek nebo blikač směrovek, který je klasický přepínač. Ostatní Harley mají tlačítka vpravo a vlevo. Také na rozdíl od většiny motocyklů americké značky je potřeba opravdu startovat klíčkem. U ostatních máte bezklíčové startování. Street Rod je opravdu kompaktní motorka a proto si ji pořádně vyzkoušíte, než si ji pořídíte. Zejména vy, co máte postavu jako já. Vysocí a rozložití lidé se budou muset městnat. Podívejte se, jak mám pokrčená kolena. Ale dokázal jsem si rychle zvyknout. Street Rod používá 8-ventilový dvouválec o objemu 750 kubických centimetrů. Harley vám sice neřekne, jaký má výkon, ale já jsem šťouráním po internetu zjistil, že to je 68 koní. A pozor, oni jsou ve vysokých otáčkách v 8750, což je na Harley nezvyklé, takže konečně máte dispozici pořádný točivý motor. A na motorce je to pořádně znát. Převodovka má krátké rychlosti, to znamená, že tam buď to budete třeba ve městě kopat jednu za druhou, anebo ho budete tahat do hodně vysokých otáček. Bál jsem se, že ta skrčená pozice za řidítky bude docela nepříjemná, ale musím říct, že Street Rod je pohodlná motorka, ale naopak tahle pozice za řidítky vás vyloženě vyzývá k tomu, abyste pořádně zabrali za hefty. Jaká je spotřeba? Nevím, Harley ji neukazuje, protože palubní počítač je docela jednoduchý, ale hádám, že bude okolo 5 až 6 litrů benzínu na 100 km, což by mělo stačit s nádrží na nějakých 200 kiláků dojezdu. Ovládání motocyklu je absolutně jednoduché a stejně tak je jednoduchý i přístrojový štít. Vždyť se skládá jenom z jediného budíku, který má malý displej. Ten naštěstí ukazuje zařazenou rychlost nebo otáčky motoru. Možná bych si ale přál, aby ten hlavní budík neukazoval rychlost, ale naopak právě otáčky. Bylo by to ještě víc sportovní. Harley o téhle motorce říká, že se hodí hlavně do města, ale já s tím mám trochu problém. Ačkoliv je motor kaplinou chlazený, tedy když jedete pomalu a třeba v horku, tak vydává hodně tepla a je to docela nepříjemné na nohy. Já osobně si myslím, že stejně nejvíc ho užijete tady na okreskách, protože to, jak se cpe do zatáček, jak se naklání a jak funguje, je prostě zábavné.